Ve 29. kole divize A porazili fotbalisté FK Ostrov tým z Mariánských Lázní a naděje na udržení v soutěži tak stále žije. Cíl ostrovského mužstva před zápasem proti Viktorii Mariánské Lázně byl jasný – zvítězit a získat 3 body. Do první šance se dostal ve 13. minutě domácí Tolar, ale hlavou přestřelil bránu hostů. Po pár vteřinách přišla nepřesná střela i na druhé straně. Ve 20. minutě po faulu na Novotného přišel na řadu rohový kop. Na něj si vyskočil Dlouhán Tůma a domácí fanoušci mohli slavit první gól v síti Mariánek. Po 17 minutách byl ve Vápně faulován opět Novotný. Rozhodčí ani na vteřinu nezaváhal a nařídil pokutový kop. K němu se postavil Jakub Dušek a početné publikum se mohlo radovat po druhé. Do konce prvního poločasu si už domácí dvoubrankový náskok pohlídali. Myslím si, že hrajeme velice dobře. První poločas se mi líbil, měli jsme ještě další akce, vedeme 2-0, takže věřím, že do toho druhého poločasu půjdeme s tím, aby jsme zvítězili a udrželi si pořád nějakou šanci. Druhý poločas začal ve vysokém tempu a opět byl nepřehlédnutelný vysoký stoper Ludvík Tůma. V 52. minutě dostal přesnou přihrávku od Pachty a míč skončil již po třetí za zády mariánsko-lázeňského golmana. I přes 3gólový náskok domácích se hosté nevzdávali. V 80. minutě se prosadil střídající holub, který překonal Sita. Kontaktní gól nakopl Mariánské Lázně směrem dopředu a trochu pozapomněli na obranu. Toho využil Ondřej Níber a pohlednou střelou zvýšil na 4-1. Téměř rozhodnutý zápas se snažili hosté ještě zkomplikovat. Naštěstí z toho byla už jediná branka, a to v 87. minutě z kopačky Petra Holuba. Samozřejmě jsme hlavně rádi, že jsme vyhráli 4-2. Padlo hodně gólů. Myslím si, že můžeme být spokojení, vytvořili jsme si další šance. Teďka trošku ten závěr, těch 15 minut, kdy soupeře jsme trošku dostali na koně, ale myslím si, že jsme to zvládli a zasloužili jsme si vyhrát a byli jsme lepší než soupeř. Díky výhře a zisku 3 bodů se FK Ostrov udržel v kontaktu s Rokycany a Jankovem a naděje na udržení v divizi tak stále žije. Samozřejmě pořád žije, jo, chtěli jsme uhrát i co nejvíc bodů, nevíme všechno, jak bude, ještě bojujeme ještě s těma dalšíma z Rokycanama a s Jankovem, takže určitě jedeme tam zvítězit, a aby jsme pořád si zachovali tu nějakou tu šanci, že jo, nevíme, co bude a uvidíme. Chceme bojovat do konce, určitě.